se mě někdo dotýká. Bylo to v noci v mé ložnici. Dnes v našem pořadu. Mimořádné schopnosti. Řekl, že se vás zkouší dotknout. Chce, abyste si ho všimla. Najednou jsem cítila, že jsem taj. Stál přesně tam, co vrah. Mimořádné schopnosti, šestý smysl, schopnost, kterou ostatní nemají. Seznámíme se s různými příběhy, vyslechneme výjimečné svědectví lidí, kteří mají mimořádné schopnosti. Používala výrazy jako jsem ve vodě, padám, uhodila jsem se do hlavy. Věděla jsem, že Nancy něco zjistí. Byla jsem o tom naprosto přesvědčená. Kdybych dřív věděl to, co vím dnes, tak bych ji kontaktoval už dávno. Odborníci, kteří objevili tajemství šestého smyslu. Může to být důsledek nějakého traumatu, který podvědomě oživí tyto schopnosti. Žena, kterou kvůli jejím telepatickým vizím dokonce i zavřeli. Nevím, jestli jsem to udělala dobře, ale věděla jsem, že se tam musím podívat sama. Číšnici pronásleduje zemřelý zákazník. Ta postel vibrovala a najednou jsem viděla, jak před televizí prošel nějaký stín. Arizonský hotel a jeho nezvaní hosté. V téhle budově se dějí věci, které si vůbec neumím vysvětlit. Mám silný pocit, že tu na mě působí nějaká energie. Využijeme těchto mimořádných schopností. Vůbec nevíme, jak tyto mimořádné schopnosti fungují. Věřím jenom tomu, co cítím, na co si můžu sáhnout a co slyším. Život je záhada, někdy se dějí věci, které se nedají vysvětlit. Seznamte se s mimořádnými schopnostmi. Začala jsem zlikat. Cukalo mi to celým tělem. Bylo to jako když pláče dítě a škube to s ním. V tomto díle se pokusíme vysvětlit, jak tyto mimořádné schopnosti fungují a kdy vznikají. Zone Reality uvádí nevysvětlitelné záhady. Mimořádné schopnosti. Odkud se tyto schopnosti berou? Proč má někdo tento mimořádný dar? Někdo se s tím už narodí, jiní ho objeví po nějakém úraze. Jela jsem autem, nedívala jsem se na silnici. Najednou jsem šlápla na plyn. Úplně jsem si rozmlátila hlavu. Tahle část obličeje byla celá černá, v oku jsem měla sklo a celý můj obličej byla jedna krvavá hmota. Při té nehodě se Joyce Martinová skoro zabila a pak objevila mimořádnou schopnost. Doktor Richard Broughton tento fenomén studoval. Může to být důsledek nějakého úrazu, třeba po zásahu elektrickým proudem nebo po autonehodě. Prostě dojde k velkému otřesu mozku. Nevíme přesně proč, ale něco se změní. A ta změna umožní, že můžete využívat své mimořádné schopnosti. Já se dokážu dostat do těla oběti a dívám se jejíma očima. Převtělím se do oběti a cítím tu její bolest. Pár měsíců po nehodě jela Joyce autem z práce domů a v rádiu uslyšela o únosu. Malá holčička jménem Vicky Hoskinsová zmizela, když se byla projet venku na kole. V rádiu říkali, že se pohřešuje. Projížděla jsem místem, kde Vicky unesli. A když jsem tam jela, tak jsem najednou věděla, že přeletěla přes řidítka kola a že jí srazilo auto. Do jejího kola narazilo zezadu auto a viděla jsem její špinavé ruce. Joyceino vidění bylo tak reálné, že si dodala odvahy a zavolala na policii. Nejdříve byli velmi skeptičtí. Nikdy jsem na telepatii moc nevěřil, ale když volala, tak mi řekla tak určité informace, že mě to začalo zajímat. A tak jsem si s ní domluvil schůzku. Bylo to zajímavé. Souhlasili s tím, že se s Joyce sejdou a prověří její předtuchu. Jeli jsme po Aina Road. Zrovna jsme minuli Wade. Je tam velký kopec. Asi v půlce toho kopce sebou mé tělo začalo hrozně škubat. Bylo to jako když pláče dítě a škube to s ním. Řekla, abych zastavil a dívala se doprava. Pak řekla, tady to je. Tohle jsem viděla. Vystoupili jsme z auta a rozhlíželi se kolem. A najednou řekla, nechápu, proč tady není. Mohla to být jenom předtucha? Předtucha špatná? To si Joyce nemyslela, všechno tomu odpovídalo. Byl tam větrný mlýn, starý nákladák, $100, všechno, co viděla. Kromě malé holčičky.
Za 7 měsíců se tělo Vicky našlo. Našlo se 100 stop od místa, které Joyce určila. Otec Vicky je věřící. Je mu líto, že policie Joycině před duše nevěnovala více pozornosti. Kdybych dřív věděl to, co vím dnes, tak bych ji kontaktoval už dávno. Rozhodně bych ji poslechl. Nevím, jak to funguje. Nevím, jak se to dá zastavit a nevím, jak to spustit. Nikdy by mě nenapadlo, že k tomu stačí jen rána do hlavy. Greta Alexandrová získala své mimořádné schopnosti také díky úrazu. Když byla malá, tak ji zasáhl elektrický proud. A potom se to začalo projevovat. Já to vidím, já to vím, já to cítím. Od té doby mám vidiny. Vidím obrazy. Dnes už vím, že je to jasnovidectví. Slyším hlasy a jsem také zvýšeně citlivá na různé podněty. A začalo to potom úrazem. Snové vidiny dovedly Gretu až k této rozvodněné řece Illinois. Vodní hladina zaplavila celé město. Hasičský náčelník John Swan se ocitl v proudu řeky i s Tajem Masim. Poslední věc, na kterou si vzpomínám, jak jsem ho držel za košili. Držel jsem ho a pokoušel jsem se ho vytáhnout ven, ale nešlo to. Táhlo nás to dolů. Už jsem ho nemohl udržet, tak jsem ho pustil. Taj byl uznávaným členem policejního sboru. Měl manželku a čekali dítě. Měl všechno, po čem toužil, ale když ho zavolali kvůli povodni, tak to byl jeho poslední hovor. Spadl do vody a zmizel. Ještě byl nad vodou, když jsem ho viděl. Dostal se do nejsilnějšího proudu, najednou se začal potápět. Začal ztrácet vědomí a potom jsem už ho musel pustit. Neměl jsem sílu, abych Taje udržel. Druhý den ráno začali v řece hledat jeho tělo. Vypadalo to beznadějně, ale Tajův duch navštívil Gretu. Najednou jsem cítila, že jsem Taj. A hned jsem jim zavolala a řekla jsem jim to. Zavolala, zajeli jsme k ní a ona používala výrazy jako jsem ve vodě, padám. Uhodila jsem se do hlavy. Myslím, že John z toho byl hrozně zmatený. Asi by vám to spíš měl vyprávět svými slovy on. Měl jsem spoustu důležitějších věcí, měl jsem spoustu práce. Bylo tu 200 dobrovolníků, týmy potápěčů, psovodi, létali tu helikoptery. Bylo toho fakt moc. John hledal v řece tělo svého kamaráda. Tajova rodina se pomalu smiřovala s tím, že se jeho tělo nikdy nenajde. Bylo to hrozné. Ztráta dítěte je věc, kterou se nedá vyrovnat. A pomýšlení na to, že syn je někde v řece a nikdo ho nikdy nenajde, to je strašné. Ale Greta dostala jasnou zprávu a pokoušela se přesvědčit Johna, aby ji vyslechl. Byla jsem na něj naštvaná. Nemínil udělat to, co jsem mu říkala já. Nechtěl jsem, aby se to všichni dozvěděli. Nechtěl jsem, aby se po městě rozkřiklo, že John Swan pracuje s jasnovidkyní. Řekl jsem jí, že až bude čas, tak si na chvíli sedneme. Řekl jsem Grétě, aby přišla do mé kanceláře. Prostě jsem tomu nevěřil. Cítila jsem, že mi to říká jen, aby se mě zbavil. Zvedl jsem mobil a kdo myslíte, že volal? Zase Greta. Řekla Johne, pak se odmlčela a pak... Jste někde blízko u vody, že ano? Já jsem stál přímo na břehu řeky, řekl jsem ano. Zase se odmlčela a pak řekla, tam jak stojíte je něco velkého, žlutého a zeleného, nebo jen žlutého, nebo jen zeleného. Tam jak jste musí být něco velkého, žlutého. Pomyslel jsem si, a teď jsem tě nachytal a řekl jsem jí, jasně, my se potom podíváme, díky Gréto, a zavěsil jsem. Potom jsem si řekl, tentokrát se teda pořádně sekla. Otočil jsem se a za mnou stálo obrovské žlutozelené hasičské auto. To jsem tedy koukal, trochu jsem znervozněl, protože najednou mi došlo, že to, co říká, dává smysl. Začal jsem jí věřit. Když Greta konečně získala náčelníkovu pozornost, tak mu řekla, kde najdou tělo Taje Masiho. Řekl jsem jednomu novému hasiči, aby vzal dlouhou tyč. Je to tyč, která má na konci hák a měří asi 15 stop. Poslal jsem ho k třetímu pilíři železničního mostu a řekl mu, že má jít do hloubky asi 8 stop a tam, že je Tajovo tělo a že ho má vytáhnout. On šel přesně tam, kam jsem mu řekl. Vzal tu tyč
Byl u mostního pilíře a našel ho. Může takový úraz za to, že člověk získá tyto mimořádné schopnosti? Odborníci říkají, že se to musí pořádně prostudovat. Vůbec nevíme, jak tyto mimořádné schopnosti fungují. Myslím si, že nemůžeme ignorovat fakt, že většinou mají spojitost s nějakým úrazem. Ale to není celá odpověď. Vždycky děkuju svým andělům. Děkuju jim za ten dar. Modlím se za ně a modlím se za svou rodinu. Já tomu věřím. Člověk musí žít neustále v pokoře, protože jinak by o tenhle dar mohl přijít. A to nechci. Kdyby se ta nehoda nestala, tak bych to dělat nemohla. Nevím, co přesně budu dělat, vím jen jedno, že tu nebudu sedět se založenýma rukama. V našem pořadu dále uvidíte další telepatické předtuchy a vidění. Cítila jsem, že se mě někdo dotýká. Bylo to v noci v mé ložnici. Řekl, že se vás zkouší dotknout. Chce, abyste si toho všimla. Díky telepatickému vidění našla žena v domácnosti pohřešované tělo. A na konci jsem viděla bílé zdravotnické boty. Přišla na policejní stanici a nakonec byla obviněna ze smrti té ženy. Co má udělat obyčejný člověk, když začne mít pocit, že tuší vraždu? Promluvíme si s obyčejnou ženou, jejíž život změnily hrůzostrašné vidiny. Věděla jsem, že mi to na policii nikdo neuvěří. A bála jsem se. Projedeme se po bývalé nemocnici. Když se tu rozhlédnu, tak jsem si jistá, že se tu někdo oběsí. Detektivové hledají neznámého vraha. Byl to velmi frustrující případ. Věřím jenom tomu, co cítím, na co si můžu sáhnout a co slyším. Je to někdo, z koho může být sériový vrah. V tomto díle odhalíme všechna možná tajemství. Dívejte se na náš pořad. Nevysvětlitelné záhady, mimořádné schopnosti. Mimosmyslové vnímání nemají jenom jasnovidci. Občas má paranormální vidění i naprosto obyčejný člověk a nedává to žádnou logiku. Etta Smithová nikdy neměla žádné mimořádné schopnosti. Změnila to ovšem jedna zpráva. Byly 3 hodiny odpoledne. Pracovala jsem a poslouchala zprávy v rádiu. Říkali, že se v Pacomě našlo auto nějaké ženy. Myslím, že stálo ve slepé ulici. Všechny domy v ulici procházeli policisté a hledali tu ženu. Všechny domy procházel i její syn a hledal jí. A v tom se to stalo, jako by mi někdo řekl, ona není v domě. Najednou jsem to viděla, jako by mi někdo ukázal její fotku. Okamžitě zavolala na policii a řekla jim, jak se to podle jejího názoru stalo. Řekla jsem to jasně. Bude to na pravé straně, u prašné cesty a za ní bude kopec. Řekl mi, abych mu ukázala na mapě, kde si myslím, že to je. A pak jsme zjistili, že je to López Canyon. Nevím, jestli jsem udělala dobře, ale věděla jsem, že se tam musím podívat sama. Věděla jsem, že mi to na policii nikdy neřeknou a bála jsem se, že se o to nebudou zajímat. Etta jela na místo, které se jí zjevilo a tam učinila hrůzný objev. Pořádně jsem se tam rozhlédla a na konci jsem uviděla bílé zdravotnické boty. Když policisté zjistili, že Ettiny informace byly správné, tak se stala jejich hlavní podezřelou. Jela domů a přijeli plní policisté, odvezli ji na stanici a obvinili ji ze smrti té ženy. Její děti byly zadrženy asi tak na 15 hodin. Ona zůstala ve vazbě 4 dny. Vyslýchali ji 14 až 18 hodin v celku. Byla na detektoru lži. Etta byla vystavena šíleným věcem. Etta byla zbavena všech obvinění, ale nedovedla uspokojivě vysvětlit, jak je možné, že to věděla. Potřebujeme to k životu, stejně jako dýchání. Člověk prostě někdy získá informace, o kterých vůbec neví, jak se k němu dostali. Joining
Jorianne Defrayovou zavolali do hotelu Jerome v Arizoně, protože potřebovali objasnit záhady, které se tu dějí už celé roky. Tady mě to zastaví. Je to hrozně husté, je to těžké, je to silné, prochází to celým mým tělem. Jorianin šestý smysl se objevil, když byla ještě malá. Zranila si tenkrát hlavu. Ona tvrdí, že od svých 10 let je schopná předpovídat budoucnost. Vidí do minulosti a mluví s duchy. Slyšel tady někdy někdo takové kašlání? Takový divný kašel? Ano, to ano, moje tchyně. Vždycky bydlí ve vedlejším pokoji a stěžuje si, že někdo pořád chodí vzhůru, dolů, halou a kašle přitom. Kdysi tady řádil mor, epidemie zasáhla celé údolí. Bylo tu hodně podzemních dolů, sami horníci. Většinou trpívali plicními chorobami. Jorianne se dostala do minulosti, ocitla se v době, kdy byla v hotelu nemocnice. Nemocnice byla postavena v roce 1920 a sloužila především horníkům, kteří sem přicházeli pracovat. Potom se doly zavřely a z Jerome se stalo město duchů. Ta budova byla hrozně dlouhá a prázdná, ale z nějakého důvodu se nerozpadla. Nevím, kdo se o tom dům stará. Larry Altier a jeho bratr Bob nemovitost koupili a udělali tu hotel, jenže krátce po slavnostním otevření se tu začaly dít velmi podivné věci. Ve třetím patře bydlel jen jeden člověk. Do hotelu nikdo nevešel a on tvrdil, že někdo klepal na jeho dveře a pokoušel se dostat dovnitř. Já mu věřím, protože jsem tu byl. A žádnou jinou cestou se nahoru nedostanete. A to je důvod, proč je tady Jorianne. Aby navázala spojení s tím, co tady zůstalo z původní nemocnice, jenže ona cítí, že tu k něčemu došlo až po uzavření nemocnice. Myslím, že se tu střílelo a někdo tu visel. Opravdu? Ano, opravdu. Něco vám řeknu, naháníte mi hrůzu. Opravdu se tady střílelo, ale byl to jenom pokus o vraždu. Nepovedla se a stalo se to v tom pokoji, kde jsme byli. Takže tu nikoho nezabili? Pokud já vím, tak ne. Při prohlídce hotelu objevila Jorianne velmi nepříjemnou věc. Bylo tam prostě něco, co nebylo v pořádku, víte? Někdo tam byl, vedle mě. Já jsem přesvědčená, že se tu něco muselo stát. Něco tragického. A předcházela tomu velká láska. Bydlel tu jeden muž. Odešel od manželky. Z nějakého důvodu to najednou přestal zvládat. Ano. On bydlel tady a jeho manželka bydlela jinde. Myslím, že mu to nakonec přerostlo přes hlavu. Ron Balator v té době zastával v Jerome funkci šerifa. To on našel v tomto pokoji tělo. Když se tu rozhlédnu, tak jsem si jistá, že se v téhle místnosti někdo oběsil. Jorianne vycítila, že se něco stalo i v místě okolo výtahu. Když jsem přišla k výtahu, tak jsem cítila takovou tíhu. Vzduch tam byl mnohem hustší než jinde. Zvláštní pocity. Zvláštní pocity je zavedly až dolů do strojovny. Určitě to má nějaký význam. Cítím tady nějakou aktivitu. Nespadl někdy ten výtah, nebo nebyly s ním někdy problémy? V roce 1935 měli nějaké problémy. Když stojím přesně tady, tak cítím, že mě začíná bolet hlava. Já nevím, mám pocit, že se tady něco stalo. Někdo měl úraz. Dává to smysl? Stalo se tu něco? Ano. Něco se tu stalo. Staré záznamy potvrdily, že v roce 1935 tu našli údržbáře s roztříštěnou hlavou. Tentokrát se tvrdilo, že to byla nehoda, ale pár lidí tomu nevěřilo a říkali, že se to stalo úplně jinak. Byla tam celá řada nezodpovězených otázek. Myslím, že to chtěli hlavně rychle uzavřít a moc se tím nezabývat. Policie řekla, že to byla nehoda a nikdo z vedení společnosti za to není zodpovědný. A uzavřeli to. Jenže Jorianne cítila, že to žádná nehoda nebyla. Cítila, že dokud se případ nevyřeší, tak duch nemůže budovu opustit. Myslím, že se nemůže usadit. Věřím tomu, že jeho smrt nebyla náhodná a on nemůže v klidu odpočívat. Dále uvidíte, telepatka se dívá vrahovi do očí. Nebyl tam žádný výraz. Byl jak z mramoru. Matka věří mimořádným schopnostem. Věřím, že Nancy Mayerová určitě něco objeví. Policisté hledají pravdu.
Řeknu to na rovinu, nevím, co od toho mám čekat. Žena se bojí o život své přítelkyně. Chtěla jsem odejít, protože jsem se bála, ale nemohla jsem s tím nechat Shirley o samotě. Třeba ten duch nechce ublížit. To všechno se dozvíte, když budete sledovat náš pořad. Nevysvětlitelné záhady, mimořádné schopnosti. Nevysvětlitelné záhady, mimořádné schopnosti. Nikoho z nás by asi nenapadlo, že by někdy policisté zavolali na pomoc jasnovidce. Je ale hodně jasnovidců, které policisté kontaktovali, když vše ostatní zklamalo. Na každém místě vraždy je spousta energie. Když se dívám na fotografie z místa činu, tak se snažím nevnímat to ubohé, opuštěné tělo. Já tam hledám něco jiného. Když fotograf zabírá mrtvolu, tak si stoupne na stejné místo, kde stál vrah, a to je moje chvíle. Nancy Mayerová přijela do Mexhead v Severní Karolíně vyřešit vraždu. Místní policisté Cliff Midget a Tom Gilliam potřebovali pomoc. Měli sice tělo, ale to bylo všechno. Veškeré stopy odnesl hurikán, který se tu přehnal krátce po vraždě. Byl to velmi frustrující případ. Všechny podezřelé, které jsme na začátku měli, jsme postupně vyloučili. Věřím jenom tomu, co cítím, na co si můžu sáhnout a na co slyším. Jenže v tomto případě se vyšetřování ocitlo totálně ve slepé uličce. Věděla jsem, že Nancy něco zjistí. Byla jsem o tom přesvědčená. Začalo to v restauraci Portugal. Janet Siklariová zašla s přáteli oslavit poslední den letní dovolené. Po večeři odešla Janet a její dvě kamarádky do restaurace Portokol a zůstali tam pár hodin. Kamarádky odešly asi tak hodinu před zavřením a Janet tam zůstala až do konce. Janet odjela do hotelu Carolinian, kde bydlela na pokoji se svým bratrem. Pozdravila se s ním a šla si dolů na pláž vykouřit cigaretu. Odešla z pokoje a pak už vůbec nevím, co se s ní stalo. Až do 6. hodiny raní, kdy byla velmi brutálně zavražděna na pláži, jenom kousek od hotelu. Běžel jsem na recepci. Všude byli policisté, zadrželi mě tam. Nechtěli mě pustit na pláž a já jsem říkal, má sestra se nevrátila do hotelu, ona se nevrátila do hotelu, ale oni mě na pláž nepustili. To už jsem tušil, že se Janet něco stalo. Brutální zločin šokoval celé ospalé pobřežní městečko. Začal velký hon na vraha, ale za pár hodin byl odholán. K Nexhead se blížil hurikán Emily. Uzavřeli jsme místo činu a začali jsme vyslýchat potenciální svědky. Jenže v neděli ráno bylo jasné, že se blíží hurikán a celá oblast se musela evakuovat. Možní podezřelí odjeli. Veškeré stopy z místa činu odnesl hurikán. Uběhl rok a policie nebyla k odhalení Janetina vraha o nic blíž. Byl to velmi frustrující případ. Z lidí, které jsme oslovili, se kterými jsme mluvili, nikdo nic neviděl ani neslyšel. Policisté neměli vůbec žádné podezřelé a ani žádné stopy. Proto udělali velmi netradiční rozhodnutí a zavolali jasnovidku Nancy Mayerovou. Ten muž velmi nenávidí ženy. Jeho tvář je ve stínu. Nemá žádný výraz. Oči jsou jak z mramoru. Nic ho nezastaví, řekla bych, že máte co dělat s velmi narušenou osobností. Mám podezření, že se z něho může stát sériový vrah, tedy pokud už jím není. Každá fotografie Nancy k vrahovi přibližovala. Další fotka. Něco mezi nimi bylo. Ona ho znala. Ne moc, ale znala. Takže si myslíte, že si to naplánoval? Ano. Vypadá to, že si ji vyhlédl už během večera. Ale pozoroval ji zpovzdálí, aby si ho nevšimli, protože s ní byli lidé, kteří ho znali. Ale pozoroval ji už zpovzdálí. A on zaparkoval své auto na tom parkovišti u hotelu? Mám dojem, že na to místo, kde zemřela, přišel pěšky. Nancy je schopná popsat vraha policejnímu kreslířovi.
Má světle hnědé vlasy, řecké oči. Jejich barva je něco mezi šedou, modrou a oříškovou. Protože ne všechny Nancyny vize byly správné, tak dali policistům podnět, kde mají hledat. Paní Meyersová se tomu opravdu věnovala. Tohle je první případ, na kterém jsem měla příležitost spolupracovat s Jasnovidkou. Řeknu to upřímně, nevěděl jsem, co mám čekat. Jenže ona nám byla schopna říct tolik informací, že jsem v tom ani nedoufal. Případ byl vyřešen v květnu v roce 2001. Muž byl usvědčen ze znásilnění a vraždy Janet Sicariové. V našem pořadu dále uvidíte. Známá okultistka pomáhá číšnici zbavit se nezvaného hosta. Pořád říkal, já se vrátím, a já říkala, to nemusíš. Řekl, že se vás zkouší dotknout. Chce, abyste si toho všimla. Chtěla jsem odejít, protože jsem se bála, ale nemohla jsem s tím nechat Shirley o samotě. Floridská telepatka našla muže, který byl 300 mil daleko. Viděla jsem ho, jak letí dolů. Byl stoprocentně přesvědčen, že je toto místo. Řekl, podívej, vím, že tam je. Vím, že jsme tu správně. V tomto díle nevysvětlitelných záhad se setkáte s dalšími důkazy mimořádných schopností. Díky tomu, že je Sylvia Brownová stálým hostem pořadu Montel Show, ji jako telepatku znají po celé zemi. Proslavili především její talent a také schopnost komunikovat se spirituálním světem. Kdykoliv jdu lovit duchy, tak se to vždycky stane. Tedy pokud tam duch je. Jde o to, abych se k němu přiblížila. Vždycky cítím, že vzduch okolo mě tak nějak stěžkne. Obchází mě to. A potom cítím velkou tíhu na prso. Dnes je tady, aby pomohla Shirley a zbavila ji jejího nezvaného hosta. Cítila jsem, že se mě někdo dotýká. Bylo to v noci v mé ložnici. Snažil se dotýkat mých intimních partií, hýbala se přikrývka. Někdo si sedl na mou postel. Třeba mi ten duch nechce ublížit, třeba jen chce upoutat mou pozornost, ale on mi ubližuje. Několikrát jsem mu řekla, že mi ubližuje a že chci, aby odešel a nechal mě na pokoji. Shirley je na noční můra začala před 2 lety, když se spřátelila se zákazníkem v restauraci, kde tentokrát pracovala. Bydlel v přístavu na jachtě a 3x denně jsem chodil na jídlo. Když onemocnil, tak zavolal do restaurace a nechal vzkaz, že mu mám zavolat. Víte, spíš to vypadalo, jako když mě využívá, nebylo to jim přátelství. Nakonec jsem nedělala nic jiného, než se starala o Johna. Za pár měsíců John zemřel. Protože neměl žádnou rodinu, jeho pozůstalost vyřizovala Shirley. Všechno dala pryč, nechala si jenom pár kousků nábytku, které si vzala domů. Začalo to hned potom, co jsem sem ten nábytek nastěhovala, ten samý měsíc. A proto si myslím, že je to John. A John nebyl jediným duchem, který Shirley pronásledoval. Zanedlouho zemřel její další kamarád a zanechal tu po sobě znepokojivý odkaz. Byli jsme si se Zakem velmi blízcí. Byl to můj nejlepší kamarád. Vždycky mi říkal, já se k tobě vrátím, a já odpovídala, nemusíš. Jenže bydlet hned se 2 duchy to Shirley vážně nezvládala. Má nejlepší kamarádka Jen bydlí na konci ulice a já ji jednou večer zavolala a řekla, že jsem hrozně vystrašená a že nemůžu spát. Vzala dceru a přišli obě sem. Seděli jsme u Shirleyny postele a i má dcera cítila, že se ta postel klepe. Já se pak dívala na televizi a najednou jsem viděla, jak před obrazovkou přešel stín. Cítila jsem, jak se klepe. A pak byl vidět otisk sedícího těla, někdo seděl v nohách její postele. Chtěla jsem odejít, protože jsem se bála, ale nechtěla jsem tam s tím nechat Shirley samotnou. Hrozně jsem se o ní bála. Přemýšlela jsem, jak bych jí mohla pomoct, ale vůbec na nic jsem nepřišla. A právě tehdy se Shirley rozhodla, že zavolá Sylvii Brownové. Dobrý den, já jsem Sylvia Brownová. Moc ráda vás vidím. Slyšela jsem, že tu máte nějaké problémy. Stoupali po schodech a Sylvia se setkala s jedním z těch duchů. Někdo byl velmi nemocný. Hubená, stařecká tvář, zapadlé oči, muž.
Přichází tady odsud. Jde odsud tady a kulhá. Už nemůže chodit. Ano, prošel přesně tudy. Vypadá to, že si ten duch chce se Sylvií promluvit. Má hlas, on mluví. Říká, že se vás pokoušel dotknout, abyste si toho všimla. Ano, to zkoušel. A bylo to velmi neslušné. Ano, to bylo. Sahal na prsa a taky na zadek. A také se dotýkal vašich uší. Přesně tak. Říká, že tu s vámi zůstal, protože si chtěl promluvit. Je rád, že jsem tady, protože se vám chce omluvit. Chce, abyste se zbavila všeho, co tu po něm zbylo. To jsem udělala. Říká, že to dědictví je nakažené. Jenže ten nábytek, co jsem si vzala, měl jenom malou chvíli. Kdo je ten hubenější? John. A ten druhý větší, to je Zak. Vypadá to, že za vaše problémy může hlavně ten druhý, ten větší z nich. A řekl, co ode mě chce? Říká, že se vsadil sám se sebou, že se k vám vrátí a dokáže vám tak, že existuje posmrtný život. Jenže jeho duše je zatracená. Myslím, že John je tady, aby vás před Zakem chránil. Není to legrační? Zak by vám nemohl fyzicky ublížit, ale John vás přesto ochraňuje, protože tentokrát to Zak přehnal. A odejde odsud? Odejde. Sylvia se pokouší poslat duchy Johna i Zaka na druhou stranu. Ve jménu Boha i Ducha Svatého musíte odsud odejít. Musíte odejít do svého světa a starat se o své záležitosti. Za pár měsíců se oba duchové vrátili. Shirley oba dva přitahuje a oni chtějí zůstat s ním. Pokud s tím budu muset žít, tak se s tím budu muset nějak vyrovnat. Říkám si, že to třeba znamená, že bych měla změnit svůj život. Protože ten poslední rok a půl, to bylo skutečné utrpení. Dále uvidíte. Policie pátrá po pohřešované osobě. Bylo naprosto jasné, že tady nejde o klasický případ pohřešovaného člověka. Zoufalý bratr hledá vysvětlení. Bylo to něco, co můžeme zkusit a my jsme chtěli zkusit všechno. Policisté hrají riskantní hru. Vypadá to velmi jednoduše. Byla tam ta cesta cihly, byl tam most. A jasnovidka byla od tohoto místa velmi vzdálena. Nemusím vás vidět, nepotřebuju vidět ani místo činu. V další části nevysvětlitelných záhad vás seznámíme s tím, jak proběhlo setkání s touto jasnovidkou. Dívejte se a dozvíte se to. Nevysvětlitelné záhady, mimořádné schopnosti. Hrůzu nahánějící schopnosti pomáhají jasnovidce nalézt pohřešovaná těla. Willistown na Floridě. Místo, kam se uchylují důchodci, když se chtějí vyhnout zimám na severu. Sem se přestěhoval i Norman Lewis, když odešel do důchodu. Jednou ráno si Norman připravil své rybářské nádobíčko, nasedl do auta a vyrazil a už se nikdy nevrátil. Joe Lewis dobře ví, co si bratr vždycky bral sebou, když vyrazil na ryby. Ale tentokrát to bylo jiné. Připadalo nám, že tu nic nechybí. Vypadalo to, že je všechno, jak má být. Jeho účty, všechny doklady a taky prášky. Byl nemocný. Všecko bylo, jak má být. Z dnů se staly týdny a z týdnů se staly měsíce. Hrozně rychle to utíkalo, ale bylo to nějaké divné. Tady nešlo o běžně pohřešovanou osobu. Uteklo 11 měsíců a případ se dostal k vyšetřovateli Brianu Hewittovi. Brian pročetl všechny podklady a snažil se najít nějakou stopu. Znovu vyslechl všechny svědky, všechny členy rodiny, ale vůbec k ničemu to nevedlo. Myslel jsem, že ho třeba mohl někdo zahlédnout, nebo alespoň jeho auto. Nezjistil jsem vůbec nic. Byl jsem zase ve slepé uličce. Nic. Hewitt už neměl co ztratit, takže se rozhodl kontaktovat jasnovidku, se kterou se setkal na policejním semináři. Bylo to něco, co můžeme zkusit a my jsme chtěli zkusit všechno. Hewitt nasedl do auta a odjel do 2 hodiny vzdáleného Orlanda. Tam se setkal s jasnovidkou Noreen Renierovou.
Já pracuji jen s policií. Nemusím vás vidět, nepotřebuji vidět ani místo činu. Potřebuji jen něco, co patřilo té osobě. Dávám přednost kovu, nejlepší jsou hodinky, prstýnek, náušnice. Noreen věří, že na věcech ulpí část jejich majitele. Tomu se říká psychometrie. Každý dotek zanechá stopu, každá stopa ji přiblíží k Normanovi. Vidím cihlu. Nevím přesně, co to znamená, ale je to nějaká větší stavba. Mohl by to být most. Okolo sebe cítím kov. Cítím rostliny. Mluvila o nějaké silnici. Jedu, ale není to vůbec daleko. A tam se něco stalo. Vidím ho, jak letí vzduchem. Vypadalo to jednoduše. Byla tam silnice, cihly a byl tam most. Dívám se na to z výšky a vidím tam něco jako větve stromu. Něco takového. Noreen nikdy ve Willistonu nebyla. Přesně ovšem popsala, jak to tam vypadá. A taky věděla, kam chodil Norman nejradši lovit ryby. Do lomu. Když jsem zjistil, že to místo z více 80% odpovídá popisu, který nám Noreen dala, tak jsem si byl jist, že jsme na správném místě. Lom je velmi hluboký. Hewitt poslal pro policejní potápěče, aby ho tam prohledali. Potápěči to celé prohledali, ale vůbec nic nenašli. A všichni, včetně mě, jsme si tehdy řekli, no fajn, aspoň jsme to zkusili. Ale Brian s tím nesouhlasil. Řekl, podívej, vím, že tam je, vím, že jsme tu správně. Nepoužili jsme tu správnou techniku. Tak jsem se obrátil na námořnictvo. Trochu jsem sice pochyboval, že nám pomohou, když jim řeknu, že je to typ od jasnovidky, ale co? Potápěči se nedozvěděli, proč vlastně ten lom prohledávají. Věděli jenom, že Norman byl taky u námořnictva a to jim stačilo. Potkal jsem se tam s nimi hned první den a oni mi řekli, jestli tam to auto je, tak my ho najdeme. Potápěči začali pročesávat dno, kousek po kousku. Za pár hodin našli Normanovo auto. Když jsme našli ten vůz, tak tam Joe ještě byl, vylezl nahoru na útes. Brian za námi přišel a řekl nám, že to auto se našlo a já jsem se ho hned zeptal, jestli je v něm Norman. On mi řekl, že ano. Byl to smutný den. Bylo jasné, že Norman je mrtvý, ale na druhé straně to alespoň skončilo. Mohl se mu uspořádat pěkný pohřeb a rodina se mohla rozloučit a žít. Teď si to všechno shrneme a pokusíme se zodpovědět všechny otázky. Jak to, že mají jasnovidci tak mimořádné schopnosti? Může rána do hlavy probudit telepatii? Nebo je to dar, se kterým se rodíme? A pokud zjistíte, že to také dokážete, jak s tím máte pracovat? Všechno zodpovíme v příštích minutách. Teď tu máme rekapitulaci. Mají schopnost cítit a vidět to, co ostatní ne. Někteří z nich komunikují s mrtvými. Někdo tu schopnost získal po vážném úrazu, ale nikdo nedokáže vysvětlit, jak je to vlastně možné. Někdo si myslí, že k tomu dojde při poranění mozku. Jak to vlastně je? Kdyby se ten úraz nestal, tak bych to nemohla dělat. U někoho se to objeví jen tak zčista jasna. Další fotka. Něco mezi nimi bylo. Ona ho znala, ne moc, ale znala ho. Je rád, že jsem tady, protože se vám chce omluvit. Existuje i hypotéza, že tyto schopnosti má mnohem více lidí, ale oni s nimi neumí pracovat. Život je možná něco mnohem hlubšího, než si myslíte. Možná dokážete mnohem víc. Dozvěděli jsme se o obyčejné ženě, která měla jedno nevysvětlitelné vidění. Jakoby někdo řekl, ona není v domě. Najednou jsem to viděla, jakoby mi někdo ukázal fotku. A jasnovidka, která pomohla policii vypátrat vraha. Mám podezření, že se z něho může stát sériový vrah, tedy pokud už jim není. Jenže ona nám byla schopna říct tolik informací, v co jsem ani nedoufal.
Sami jsme viděli, že každý jasnovidný dar je unikátní. Potřebuji je něco, co patřilo té osobě. Dávám přednost kovu. Nejlepší jsou hodinky, prstýnek nebo náušnice. Já tam hledám něco jiného. Když fotograf zabírá mrtvolu, tak si stoupne na stejné místo, kde stál vrah. A to je moje chvíle. Ne všichni si myslí, že takové schopnosti opravdu existují. Věřím jen tomu, co cítím, na co si mohu sáhnout a co slyším. Život je záhada, občas se stávají věci, které se nedají vysvětlit. Ani ti, kdo tyto schopnosti mají, nevědí, proč jsou to právě oni. Nevím, jak to funguje, nevím, jak se to dá zastavit a nevím, jak to spustit. Vždycky děkuju andělům, protože jim za to vděčím. Nejpřesvědčivější důkazy jsou vždycky od lidí, kteří to zažili na vlastní kůži, kteří se s mimořádnými schopnostmi setkali. Vždycky říkali, já se vrátím, a já mu říkala, to nemusíš. Podívala se na pravou stranu a pak řekla, přesně tak to vypadalo, tohle jsem viděl. Kdybych dřív věděl to, co vím dnes, tak bych ji kontaktoval už dávno. Už bylo řečeno, že lidský mozek si může představit všechno, kromě sebe samého. A to je jeden z důvodů, proč tyto mimořádné schopnosti zatím zůstanou nevysvětlitelnou záhadou. Vyrobila Zone Reality v roce 2009.